Takže dneska nám tady přišli povědět přednášku o ostruženíkách Šumavy Martin a Petr Lepší, takže bych jim chtěl poděkovat, že přijeli až tak zdaleka a byli ochotni nám tady přednést takové zajímavé téma a předávám jim slovo. Já děkuji. My jsme tuhle přednášku s bráchou měli už vlastně v Praze na České botanické společnosti a jsme rádi, že ji můžeme zopakovat a třeba i trošku vylepšit. Máme to rozdělení na dvě části. První budu přednášet já. Dozvíte se něco o ostružnících obecně. Potom vám řeknu, proč jsme vlastně na Šumavě začali studovat ostruženíky a potom vám něco řeknu o historických záznamech. Petr přednese výsledky vlastního výzkumu, něco řekne o fytogeografii a představí vám fytochorotypy, které jsme tam vymezili. Jinak celá ta přednáška vlastně by měla být taková snůška příběhů a zajímavostí. Nebudete potřebovat znát jednotlivý druhy, ani to nebudou výčty nebo ukázky nějakých vlastně druhů, se kterými nejste seznámeni. A vlastně bude to taková exkurze do té historie botaniky, floristiky, taxonomie a trošku vlastně máme v zádech i molekulární podporu, takže je to kombinace opravdu klasické botaniky a i moderních vlastně přístupů. Rod Rubus je velmi zajímavá a úspěšná skupina rostlin. Jsou to byliny, polokoře, keře, jenom když si vlastně uvědomíte, i ta forma životní, kterou mají ty naše ostružníky, je bizarní, že v jednom roce vyroste prýt, který v druhý roce vykvete a zemře, tak to vlastně nemá vlastně u nás žádnou obdobu. Jo? Už jenom to mi přijde zajímavý. Úspěšný je proto, protože roste na všech kontinentech, kromě Antarktidy, opravdu od nížin tropů až po subarktické oblasti. Je velmi diverzifikovaný, 1500 druhů v současné době akceptovaných. Zatím stojí ta mezidruhová hybridizace, častá polyploidie a apomyxe. Tyto tři vlastně fenomény také způsobují, že to je jeden z taxonomicky nejkomplikovanějších rodů světa. Jinak jako rod, my máme v té Evropě jenom výseč té variability, tak má 10 podrodů, a v Evropě se vyskytují jenom 4. Tady na té mapě je vidět, že se opravdu nacházíme v druhovém centru té diverzity. Podobně je to v té východní Americe a také v jihovýchodní Asii v Číně. A zase v Evropě Česká republika největší diverzita, srovnatelná s diverzitou v západní Evropě. To je centrum diverzity druhů. Mapka je trošku ovlivněná tím, že třeba ve Francii je málo batologů v současné době, takže možná by ty největší kolečka, které ukazují počty druhů, prostě byly rozšířeny trošku dál. To samé platí třeba pro Rumunsko nebo dneska už Maďarsko. Takže zase zdůrazňuji, že my jsme v centru diverzity toho rodu, máme tady něco unikátního, něco se tady významného děje anebo stalo. Tento graf je kumulativní a ukazuje vlastně, jak přibývaly jednotlivé druhy, jak se dařilo vlastně tu diverzitu popisovat do roku 50 zhruba, 1950, polovina vlastně diverzity současně akceptovaných druhů, v současnosti akceptovaných druhů byla popsána. Jenom pro zajímavost se všimněte, že i přispěl celkem významně Josef Holub k odkrytí té diverzity. A obrovský podíl měl zakladatel té moderní školy, kterou vlastně my ctíme, kterou my následujeme, byl ten německý botanik Weber, o kterým ještě bude řeč. V Evropě je nejvíce diverzifikovaným, teda ve světě je nejvíce diverzifikovaným podrodem ten rod Sorbus, který má to centrum rozšíření v té Evropě a částečně teda v západní Asii, ale také v Severní Americe.
Většina těch z 800 dneska rozlišovaných druhů jsou polyploidy, nejčastější jsou tetraploidi a triploidi. Tetraploidi jsou často fakultativně apomiktičtí, triploidi téměř obligátně. Jsou to všechno stabilizované apomiktické, pseudogamické apomikty. Pseudogamické znamená, že oni potřebují na vytvoření životaschopného semene pil, jo, vytvoření endospermu. Jo, to je výživový pletivo na semenu a to pokud se nestane, nedojde k opylení, tak to semeno nevyroste. Ale ta spermatická buňka z toho pilu neproniká k vajíčku, to znamená nedojde k oplození a to vajíčko už je vlastně geneticky totožné s matkou, to je ta apomikse. Jo, takže ty ostružníky vlastně produkují potomky prostřednictvím semen, který jsou kopie té mateřské rostliny. A za určitých podmínek, když mají dostatečnou fitness, když mají štěstí, tak se můžou rozšířit opravdu napříč celým kontinentem. Jo, jsou ostružníky, které rostou přes celou Evropu například. Jo, a těmto stabilizovaným apomiktickým liniím se v té batologii, což je věda zabývající se ostružníky, říká samostatný druhy. Co je na tom celým zajímavé, že těch 800 druhů vzniklo z 6 nebo až 8 nějakých ancestrálních druhů, které jsou dneska ještě v naší flóře přítomný, například Rubus canescens, jo, nebo Rubus ulmifolius, který znáte možná z Mediteránu, ostružník malinník se podílel na vzniku této diverzity, Cesius, zástupce ostružníku žláznatého, to jsou ty podhorské až horské rostliny, hodně žláznatý na stoncích, a také takzvané pravé ostružníky, to je ta zkratka rub. To jsou ty vzpřímené, co nezakořeňují, například Rubus sulcatus, možná znáte, nebo Rubus plicatus. Tady je to podepřeno studií, kterou udělal Michal Sochor, že jde skutečně o ty jednotlivý rodiče. Tohle je teda haplotyp Rubus ulmifolius, Rubus canescens a nějakého ostružníku z těch pravých ostružníků, z těch všímených. A černé tečky představují body aktuálního výskytu Rubus ulmifolius a Rubus canescens. A modré tečky, a v tomhle případě červené tečky, představují jednotlivé zaznamenané chloroplastové haplotypy. To znamená, že čím tmavší je ta barva, tím více ostružníků s daným haplotypem se tam vyskytuje. A z těchto vlastně mapek oni odvodili, že ty ostružníky, protože se nevyskytují v jižní části, musely vzniknout v oblasti severně položené, které byly částečně zaledněné nebo byly významně ty oblasti ovlivněné tím zaledněním v glaciálech. To znamená, že tam ty ostružníky nemohly růst. Kdyby to šlo jenom o pouhou migraci, tak by se vyskytovaly i v níže položených oblastech, což je případ vlastně toho haplotypu těch příjmených ostružníků, z těch sekce Rubus. Takže na základě toho vlastně oni vyslovili hypotézu celkem jako podloženou, že ty ostružníky, které dneska tady máme, mají postglaciální původ. Tak, jak jsem řekl, jsou to všechno apomikti, to znamená, abyste si řekli, že to je vlastně jednoduchý, že tu máme rybník nějakých apomiktů, který nemají žádnou genetickou variabilitu, to znamená, bylo by to jednoduchý, snadno by se od sebe poznávali, možná by si byli podobní, ale často také ne. Jenže občas je ta bariéra, ta apomikse prolomená a dojde k hybridizaci. A ta hybridizace vede k diverzifikaci. To znamená, že v přírodě se v některých oblastech můžete setkat s ostružníky, který nezapadají do popsaných druhů. Jsou to třeba lokálně se vyskytující apomikti, který se vlastně biologicky vůbec neliší od těch rozlišovaných taxonů, ale je jich obrovské množství. Proto byli badatelé donuceni, protože máme nedokonalý mozek a všechno bychom si to nezapamatovali a neudrželi a nedávalo by to smysl, vlastně opustit vědecký přístup, ale řekli si, že prostě budeme rozlišovat druhy, které mají jenom nějaký areál. Jo, tady je vidět areál 20 až 50 km na to, aby byl ten ostružník popsán jako druh. Jo, je to skutečně nevědecký přístup, pragmatický, který vyšel vlastně z té reality a také z toho, že náš mozek není úplně super. Jo.
Přišel s ním už Focke, jo, takhle dávno, 1834, a navázal na něj, vlastně to oprášil ten Weber. A vlastně v současné době je to dominantní jako přístup, nebo vlastně asi jediný. No a aby to nebylo málo, ty ostružníky jsou ještě plastický, to znamená, že na světle vypadají celkem jinak než ve stínu. Když je tam hodně vody, vypadají zase trošku jinak, když je to na suchu, prostě je tam velká morfologická plasticita, která to celé komplikuje. A v České republice teďka. V České republice máme 5 podrodů zastoupených, asi znáte glaciální relikt morušku, maliník, ostružník rubus odoratus, voný, ostružník skalní, ty jsou řazeny do jiných podrodů a jsou nepříbuzný a v podstatě v této přednášce o ně příliš nepůjde. A potom teda ten podrod rubus. Tady jsem vybral, nebo jsme vybrali 2 odlišní ostružníky morfologicky, aby jsme vám ukázali, že nejde skutečně o žádný kryptický druhy. Jo, že to není prostě, že se to dá krásně rozlišit. Jsou ty rozdíly i v rámci toho podrodu mezi těma druhama veliký. Téměř bez žlázek, chlupatý, žlaznatý, trojčetný list, sedmičetný list. Jo? Takže prostě to, co my rozlišujeme, když můžete si myslet, že to je jako těžký, anebo že to prostě jako je nemožný, tak jsou opravdu morfotypy. Nejde o kryptický druhy, teď mi napadá třeba rod Batrachium, který třeba studuje koutě, tam jsou druhy, které morfologicky nejdou od sebe poznat. Tady je to opak, tady vlastně ta batologie je dominantně postavená na morfologii. Tak, abyste se podívali, jaká diverzita v České republice vlastně ve srovnání s okolím, tak srovnatelná diverzita je v Německu, která je 5krát větší, má 4krát více druhů. Jo, my jsme tady CS, Česká republika, diverzitu máme srovnatelnou s Irskem, který je srovnatelně velký jako Česká republika, ale obrovská diverzita je v Holandsku a v Belgii. Ty jsou 2krát menší a mají 2krát větší diverzitu ostružníků. Tak a jak samozřejmě víte, ostružníky rostou v křovinách a v lesích, jsou to autochtonní rostliny a já tam vlastně přidal velmi autochtonní, protože řada z nich na území České republiky vznikla. Je to skutečně to naše rodinné stříbro a mělo by být tak vnímáno, ale není. I ochrana přírody je vlastně vnímá negativně, oprávněně, protože oni nám zarůstají ty krásný oligotrofní biotopy, jako jsou třeba trávníky, o které je nutné pečovat, anebo i hezké lesy. No ale je otázka, jestli to je úplně objektivní přístup, protože ostružníky jsou mezotrofní rostliny a k oligotrofizaci krajiny v našich zeměpisných šířkách došlo vlivem člověka. Tak jestli částečně ty ostružníky se díky té eutrofizaci, která dneska probíhá, vlastně co se týče množství nevrací do nějakého dřívějšího stavu. Je to jenom otázka na zamyšlení a možná trošku provokativní. Jo, a jak je všechno relativní, tak v Nizozemí mluví o ancient woodland species, to znamená druzích, který jsou prastarých lesů, jo, prostě opravdu, je to jako úsměvní, oni tam ty lesy nemají, oni se je vymydlili, že jo, takže prostě i ostružníky tam považují za indikátor něčeho takového. Je to přitažený za vlasy, bych řekl, ale možná, že ne, prostě, nevím, nebyl jsem tam. Tak a teď proč Šumava? No za to, že jsme začali studovat ostružníky, může tento pán, co tady sedí v první řadě, protože nás přemluvil, doslova přemluvil, aby jsme zpracovali ostružníky do květeny Šumavy. Nám se do toho moc nechtělo, protože nás nepodpořili ani batologové, ale nakonec se to podařilo a my jsme hrozně rádi, že se to povedlo, protože ty výsledky, které jsou opravdu skvělý a pro mě a asi i pro bráchu v mnoha ohledech překvapivý. Vymezení území je celá Šumava, to je Čechy, Bavorsko, částečně i Rakousko, tady to vidíte, je to území poměrně velký, 4530 km čtvereční, mapovali jsme v roce 2019, 2023, v roce 2023-2024 jsme zpracovali literaturu. Také překvapení, že nás to trvalo tak dlouho, protože to bylo hrozně pracný. Navštívili jsme všechny kvadranty, které do toho území zasahovaly, bylo jich 124. Excerpovali jsme veškerou literaturu, kartotéky, databáze. Jezdili jsme na koloběžce, mimo jiné. A protože oni jsou ostružníky na Šumavě tak daleko od sebe, že se to jako nevyplatí dělat pěšky.
Jo, to znamená, že ta koloběžka fakt byla ideální, jo, protože člověk jede na koloběžce a vidí v okolí cest, že si tam ostružníky rostou nebo ne a zastaví. No a naším cílem bylo všechno zadat do databází a publikovat. Tak a tohle je další překvapení, které nás jako čekalo. My jsme vyexcerpovali prostě veškeré publikace, získali jsme 749 záznamů, což není mnoho, ale 196 jmen, což už jako psycho vlastně je. Jo, z toho, když jsme teda zjistili, jak je to s tou synonymikou, tak z toho vypadlo 152 taxonů, který jsme nemohli akceptovat. A teďka bude následovat takový historický exkurs, kde vám vysvětlím vlastně proč. Jo, šlo o nesprávné determinace, lapidárně řečeno, ale vedlo k tomu buď neznalost těch ostružníků jako taková, anebo opravdu použití nevhodných taxonomických přístupů, protože ty lidi neměli ty metody, co jsou dneska k dispozici, takže se pletli. Tak a teďka teda je ta část, kde jsou ty historické údaje. První údaj o výskytu cévnatý rostlin na Šumavě vlastně je z roku 1580. Carolus Clusius, Dentaria a Neaphylos. Jo, potom 200 let nic, jo, a pak Johann Mayer, pražský lékař a botanik, vyrazil na Šumavu na vejlet a napsal práci o té exkurzi v roce 1779 a tam až jsou první záznamy o dalších rostlinách, ale práce je to nekritická, uvádí rostliny, které na Šumavě a v široko dalekém okolí nerostou, takže jsou to zjevně omyly. No, ale v roce 1786 vyrazil asi, nebo chvíli předtím také na Šumavu a tam objevil ostružní, který se rozhodl popsat jako nový druh. Toto je jeho název. Jo, je to opravdu dlouhý název, je to polynomické jméno, které se používalo v předlineovských, ale i po lineovských dobách. Jo. Species plantarum, práce, která je v taxonomii bodem 0, je 1753, jestli se nepletu. Takže tady je i zajímavý to, že ještě jako vlastně 30 let po tom Liném pořád byli lidi, kteří používali ty polynomické jména, které dneska jsou neplatné. Ale ta práce na to, jak je stará, je úplně geniální. Krásný latinský popis s německým popisem vpravo. Podívejte se na tu lokalizaci. Tohle je locus classicus, místo, kde byl ten ostružník popsán. In silvis subalpinis a tak dále, v lesích horských uprášil v okrese Prácheň. Krásná lokalizace. A my jsme si říkali, co to teda je. Prostudovali jsme pečlivě ten popis, přeložili jsme si ho a zkoušeli jsme to jako napasovat na něco, co by tak kolem těch prášil tam mohlo být. No, došli jsme k názoru, že to je něco jiného, než to ve skutečnosti bylo, ale až si Petr všiml, že tady je napsáno tab 2. Jo, a to je ten obrázek. Jo. A teď se nám to jako rozsvítilo, najednou to všechno začalo sedět, no a já nevím, jestli vás to někoho napadne, možná se nám to i říkal, to je Rubus saxatilis. Jo, takže ten Johann Mayer popsal ostružník skalní později, protože ten byl popsaný Linem v tom roce 1753 a dal mu takovéto jméno. Lámala se tam tenkrát vlastně v té době ta nomenklatura, protože asi o rok nebo o dva později popsal další dva druhy, ale už použil binomické jméno, takže do dneška tyhle dva druhy jsou vlastně jeho taxony. Jo. Myslím, že to je z Gmelínního herbáře z nějaké expedice ze Sibiře 2 taxony. Takže první údaj o ostružníku z Šumavy je hned popis nového druhu. To pro nás bylo vlastně jako sice neplatný, ale pro nás to bylo velmi překvapivý. Potěšilo nás to. Tak. A teďka bude několik vlastně vysvětlení, proč ty ostružníky těm lidem tak nešly, ale zároveň je zajímaly. Anton Schott, určitě ho znáte, ti, co se zabývají trošku vlastně botanikou tady v regionu, tak působil na Šumavě a v Novohradských horách, byl to spisovatel, básník a botanik a napsal docela dost floristických pracích. Byly částečně kritické, částečně nekritické, jak to v té době bývalo, ale napsal 2 specializované batologické o ostružnících. 48 jmen ostružníků odpať publikoval, jo, což jako je docela dost. A my po tom prostudování té práce, která je tady vidět vlastně vpravo, její začátek, jsme zjistili, že vlastně je možný akceptovat z těch 48 jmen jenom opravdu ty základní,
Jo? A to proto také, protože byli podpořený batologem skutečným, a to byl ten Jákob Uč, což je kontroverzní postava, byl to německý lékař a botanik. A ten se rozhodl ostružníky hodnotit jako hybridy, jako hybridní formule, což vlastně, jak jsem říkal, ten Michal Sochor, jak na to vlastně přišel, vlastně byl jako blízko pravdy, že jsou to skutečně mnohonásobní jako kříženci různých taxonů. Ale vedlo to k absurdum. Podívejte se, jak on vymýšlel prostě tohle druh, který podle něj bez jakýkoliv studia, bez jakýhokoliv jako podepření prostě přisoudil této hybridní kombinaci. Opravdu šílené a byl vystaven drtivé kritice už v té době. Tohle jsou výňatky z práce kritiky, který udělal dánský batolog v roce 1898, který ho to úplně vyděsilo a naštvalo, protože na základě určení tohoto uče prostě byly zaplaveny většiny výměnných katalogů. Dřív si lidi ty položky herbářový vyměňovali, to úplně vymizelo, to v dnešní době už není. Jo? A sloužilo to vlastně k podpoře výzkumu té botaniky, takže vznikaly katalogy a byly i výměnné společnosti. No a tady Klenz píše, že tvoří dokonce kombinace hybridní, které vůbec nezná, z druhů, který nikdy neviděl, což jako je samozřejmě velice zvláštní a myslím si, že se pouští do takové kritiky už jako nevybíravý, vyléčen ze své dětské nemoci. Ten Uč propagoval, že by se neměli ty ostružníci popisovat na druhé úrovni, tak jak to děláme my, ale že by se měli používat ty hybridní kombinace. No ale on se neudržel občas. Jo? Prostě se neudržel a popsal nový druh a to je případ Šumavy Rubus coenicus, který popsal jako jménem toho Antona Schotta, se kterým vlastně spolupracoval, který mu posílal ty položky a popsal Rubus coenicus. Zase 4 taxony, jeden, který na Šumavě vůbec neroste, jako rodiče. A teď se podívejte, co to je. Možná, že to někdo z vás pozná. My jsme našli typovou položku a to je Rubus pedemontanus nebo Rubus nigricans. Jo? Druh, který ten Uč udává v té práci toho Antona Schotta. Takže on vlastně popsal nový druh z oblasti, kde skutečně tenhle ostruženík prostě také rost a také on ho sám vylišil. Zkrátka ty rostliny neuměl. Tady Klenz jenom poznamenám a možná až za chvíli. Tak. Jo, a toho Uče kritizuje další nástupník batologie, Francouz Sudre. Jo, a ten dokonce natvrdo píše, že fakt ty ostružníky neumí a že nepozná ani plikátus. Nicméně strhnul spoustu lidí a způsobil spíše chaos. Tak. A teďka k tomu Sudremu. Ten bohužel teda taky zasáhl do té Šumavy významně. Jo, byl to francouzský botanik, zabýval se jenom rubusem a hieráciem, opravdu specialista a napsal monumentální dílo, které mělo 6 dílů, Rubiflora Europae, která vycházela od roku 8 do roku 13 a v té práci uvádí tisíce taxonů. Je to na 305 stranách, je tam 215 tabulí, vypadá to takhle, krásně vyobrazený. Jo. A hrozně přesvědčivý dílo. Ale bohužel zvolil zase umělou taxonomii. Například vzal kytku z Pyrenejí, našel kytku v Alpách a přiřadil jí kytce z Pyrenejí, která s tím vlastně neměla nic společného. Zařadil jí do propracovaného systému poddruhů mikrogéne, to je vlastní jednotka, kterou si vytvořil, my si to někdy slyšeli, nedá se to ani vygooglovat, já než jsem pochopil, co to vlastně je, to prostě nějaká jednotka mezi subspécí a varietou a dokonce i forem. Jo, a tady vidíte, jak to v té práci bylo. To nahoře je Rubus rivularis, to je druh. Tohle to není už druhové jméno, to má jiný typ písma, to je poddruh, toto je mikrogéne, taky jiný typ písma, jo, a jde až do variety. A vlastně celý tohle rozsáhlý dílo my jsme vlastně prošli, aby jsme vyexcerpovali, protože bylo podrobný, jo, to byly ostružníky Evropy, tak jsme to museli projít. Jo, a tady máte údaj z Šumavy, Frajung, jo, město v Bavorsku, bavorské části. No a ten člověk byl ve své době oceňován, dostával ceny botanické společnosti, prostě dílo bylo přijato do flory Bavorska, proto se odrazilo do té Šumavy, do flory Evropy, dostál, z něj vychází, jo, taková ta zelená nová květina Dostálova, ta vlastně excerpovala nebo vycházela z toho přístupu toho Sudreho. A vlastně na těch
80, 90 let prostě způsobil temno v té taxonomii ostruženíků. Tak. Napsal Ruby Bavarici, Francouz, na základě sběrů bavorských botaniků, který mu poslali 4000 herbářových položek. Tady je třeba ještě říct, že ta bavorská botanika v té době byla hrozně silná. Tam vlastně založili ten nejstarší spolek botanický na světě v Regensburgu, takže tam měli opravdu silnou botaniku. Proto teda taky takováhle aktivita a proto se to odrazilo do vlastně toho výzkumu těch ostruženíků na Šumavě. Jo, tady vidíte tu diverzitu, 60 taxonů z bavorského lesa. Jo. Tak. A další překvapení, které nás čekalo, je, že jsme provedli 8 typifikací. To znamená, že my jsme tam našli 8 taxonů, které byly z území Šumavy popsaný platně, jo, který je třeba jako, i když jsou to třeba taxony neopodstatněně popsané, tak prostě ty jména jsou platně popsané a existují. A já vám ukážu zase, jak to pokračovalo dál. Tak. Tohle je Rubus heterophilus, který popsal ten úč, ten, co měl rád ty hybridní formule. Vidíte, zase udělal výjimku, nevyléčil se z dětské nemoci. Ale vyděsilo nás na té položce, že my ten ostružník známe. To ukázalo se, že to je ostružník, který jsme popsali v roce asi 2008. S Bobem Trávníčkem má takhle krásný rozšíření, jestli to je trošku vidět, je to Rubus perpungens. Jo, takže jsme si říkali, aha, takže vlastně on byl dřív, ten ostružník byl známý, my jsme to nevěděli, přijdeme o jméno, ale Rubus heterophilus už popsaný byl, myslím, z Japonska, to jméno už je obsazené, takže je to jenom jeho synonymum. Další příklad badatelů, samozřejmě obrovské osobnosti botanické, to znamená bratři Preslové, popsali 2 ostruženíky, třeba popsali Nympha candida, vytvořili názvosloví, určitě o těch lidech se už slyšeli, tak člověk si říká, skvělý, popisovali ostruženíky dobře, znají to, ale zase omyl. Rubus hirsutus, který popsali v této práci, jsme zjistili na základě teda studia této fragmentální porožky, že je Rubus gracilis, který popsali ve stejné práci, jenom na jiné straně. Takže zase důkaz toho, že ty ostružníky skutečně těm lidem v minulosti nešly. Jo a poslední příklad, také batolog český, který působil na přelomu 19. a 20. století, to je Karel Tocel, popsal od Boubské, od Vimperka formu, je to forma? Jo, formu brevispinus od Rubus plicatus. A zase jak pracovali, ta položka je směsná, tohle je Nescensis, tohle je plicatus, jo, a teďka si člověk říká, tak jak to vlastně jako myslel ten pán. No nakonec jsme teda vybrali tu položku Rubus plicatus, aby jsme zachovali vlastně ten původní záměr toho autora. Takže zase další vlastně omyl. Tak. A teď jsme skoro už doma, teď jsme na začátku toho světla, kdy se to začalo dělat ponovu. Škrtlo se to, co se dělalo předtím, a zásadními lidmi, kterými byl Heinrich Weber, Němec, který napsal Illustrierte Flora von Europa, zpracoval tam Rubus v celé střední Evropě a to byl starting point pro Josefa Hluba, který je tam vpravo, který zase zpracoval do květeny České republiky Rubusy. Vytvořil ten moderní nebo staronový koncept, o kterém jsme již mluvil. V současné době víme, že má molekulární podporu. V podstatě co druh, to jiný genotyp. Máme tady i Vojtu Žílu, který se samozřejmě na Šumavě ostružníkům také věnoval a vlastně by se dalo říct, že Šumava byla pro ostružníky jako ostružníky nezajímavá oblast, takže nikomu se do toho nechtělo, proto se nám tam nechtělo ani nám samozřejmě jezdit a tyto pochybnosti přímo vyjádřil i Bob Trávníček, že jestli to není zbytečná práce, že tam stejně nic nenajdeme. Ale skutečně to tak nebylo, našli jsme. A to bych předal teďka slovo Petrovi. Tak, díky. Tak Martin teď hovořil o tom, proč jsme se na toho pustili, o nějaké té historii a co ty ostružníky jsou. A tady bych měl já vám něco říct o těch výsledcích, co jsme našli přímo
co jsme udělali při tom výzkumu 5letým. V podstatě tímhle s tím slajdem by se dalo končit, ale já to trošku rozeberu dál. Nicméně na začátek teda říct, že jsme tam podařilo najít 30 nových druhů ostružníků pro to vymezené území, 2 nové druhy pro Českou republiku, 1 pro Německo a vlastně 8 nových druhů pro vědu. Nebudu procházet vlastně každý ten nález zvlášť, ale jenom některé vybrané zajímavosti. Pro toho, koho by zajímaly teda úplně detailní věci, které jsme tam zjistili, tak to najde tady v tom článku, kde to bylo publikováno. Bylo to v Preslích v loňském roce a vlastně pro každý druh je tam zpracována mapka rozšíření podle těch kvadrátů, jeho nějaká synonymika, buď se vztahem k Šumavě nebo jenom k České republice, odkaz na dobrý popis a ilustraci, stručně celkové rozšíření ve světě, rozšíření na Šumavě. Je tam údaj o tom, jestli ten druh se vyskytuje v které z těch zemí, z těch 3 zemí. První údaj z toho území, buď nějak komentovaný, anebo jenom stručně uvedený, maximální výškové rozšíření toho druhu nebo výskyt a pak výčet herbářových položek, které jsme tam zaznamenali a případně pokud jsme našli nějaký správný literární údaj nebo databázový, tak je tu vlastně citace i toho, nebo i přesný přepis toho literárního údaje. Tak to je vlastně v tom článku všechno takhle ke každému druhu zpracováno. Pak mám tady teda výběr těch nejzajímavějších věcí. Kdo čtete a odebíráte i zprávy České botanické společnosti, tak tady ten druh byl, o něm bylo informováno, jsme tam napsali krátký článek. Máme to nazvaný jako staronový druh pro Českou republiku. Staronový proto, protože on byl na území České republiky udáván v té květeně České republiky od holuba. Vlastně existuje asi 15 údajů napříč celou Českou republikou, ale protože s tím druhem to není úplně jednoduché, se ukázalo, že jsou to vlastně omyly. Jo, a omyly jsou to vlastně protože on je velmi podobný Rubus plicatus. Jo. To, kdo trošku ho znáte, tak to v zásadě na první pohled tak vypadá. Ale je tu zásadní znak, když to kvete, tak to funguje krásně. Rubus plicatus má tyčinky kratší než čnělky, když to ten druh ne, má výrazně delší. Jo. Je to úplně dobrý znak, ale ty ostružníky nekvetou pořád, takže je třeba se ten druh naučit i nějak jináč, jo, nakoukat ho líp, poznávat se dá i podle toho, že ten druh má relativně dlouhý plodní stopky a květní, to květenství vypadá tak nějak rozložitějc, ten plicatus by měl ty stopky o poloviční zhruba, je trošku jiný odění na rubu listu a i ty ostny, ale je to věc, která je třeba nakoukat. Jo, všimněte si tady to rozšíření vlastně ve světě, kdy Rakušáci se nám vždycky smějou nebo říkali, jak je možný, že ho tam nemáme, že ho neznáme ten druh. Říkáme, u nás prostě neroste a říkají, to není možný, tady je prostě úplně všude. Ale ta Šumava ho prostě dál nepustila, až teda v roce, nebo během toho průzkumu se nám ho podařilo najít, jo, asi 150 metrů teda od hranic s Rakouskem, tady u Kyselova v prostoru té bývalé pohraniční stráže. Roste tam na několika místech. Takže opravdu staronový druh, takže už teď teda potvrzený, opravdu tenhle druh se tam vyskytuje. Tak jo. Druhým druhem, který jsme našli pro Českou republiku, byl Rubus sylvae bavarice, druh popsaný Hansem Gagermayerem z bavorské strany. Pan Gagermayer byl vlastně takový amatérský florista a batolog v Bavorsku, který napsal několik článků o rostlinách na bavorské straně Šumavy a zabýval se i o ty ostružníky. Tady je jenom pěkně vidět, abyste viděli, že jsou ty ostružníky jiný, jo, že pravdu odění prýtu je úplně jináčí než u toho Bertrámí, tady je malý ostny, spousta žlázek, do toho i chlupů, rub listu je taktéž úplně jiný. Tenhle ostružník je nápadný tím, že vytváří velmi rozdílný listy, když jdete na tom prýtu, tak vlastně listy na té špičce toho prýtu jsou ze spora křídově bílý a směrem k bázi toho prýtu to odění rychle ubývá, až vlastně listy uprostřed jsou skoro zelené a ty u bázy prýtu úplně. Jo, to je celkem výjimečný a nápadný znak u toho ostružníku. Takhle vypadá jeho
rozšíření. Tady to je oblast, kterou znal a prozkoumal ten Gagermayer a vlastně někdy v tom roce 2002 nebo 2003 ho Martin nalezl tady na 2 lokalitách nebo na několika mikrolokalitách u Nýrska. A vlastně k tomu celému předcházela naše exkurze někdy v roce 2005-2006 do té oblasti známého výskytu v tom Bavorsku, že jsme ten druh chtěli poznat a naučit se ho a najít ho prostě, že on musí růst, jsme si říkali, někde v tom našem Předšumaví, když je takhle kousek od hranic. Jo, takže jsme tam jeli, nazbírali jsme ho, naučili se ho nějakým způsobem a doufali, že ho najdeme. Jo, 20 let se to nepovedlo, teda až v tom roce 2022 nebo 2023, tady u toho Nýrska, pak v herbářovém materiálu Rudy Hlaváčka, tady někde mezi Plzní a Českým lesem, no a potom přímo teda na Šumavě u Mlynářovic. Takže druh, který se teda nakonec v České republice opravdu vyskytuje a vlastně nálezem tady z těch lokalit se podařilo ten areál toho druhu vlastně zvětšit skoro 3násobně. Teď obráceně druh, teda, který se podařilo najít jako nový pro Německo, Rubus burdensis, druh popsaný Josefem Holubem v 90. letech z oblasti Brd. Zase vidíte, že je to jiný typ ostružníků, úplně mnohem víc ostnitej, trojčetnej. Zase vypadá úplně jináč, není to žádná podobná rostlina k těm předchozím, co jsme tu teď viděli. Tady je vlastně celkové rozšíření toho druhu, takže základní rozšíření jsou opravdu Brdy plus širší okolí. Občas někam se rozšíří i někam dál. Tady máme k tomu vlastně nějakou historickou poznámku, nebo v paměti zůstalo, že ten Gagermayer se to snažil ten druh celý život nebo dlouhou dobu najít v tom Bavorsku, jestli říkal, že tam taky musí růst, ale nikdy se mu to nepovedlo, teda až teda v roce 2000, nevím, kolik to bylo, 23 asi, teda jsme ho našli zase asi 300-500 metrů od hranic s Českou republikou v tom Bayerisch Eisenstein. Takže druh je i v tom Německu. Je tam vidět ta snaha prostě proniknout z těch Čech do toho Bavorska. Další vlastně tím objevy byly těchto 8 druhů ostružníků. Pro vědu jsou to druhy, které jsou vlastně vázané na celé to širší okolí té Šumavy. Já nebudu vlastně mluvit o všech, jenom vyberu 2 z nich, 2 takové skupiny, nebo zástupce 2 skupin. Tady mám mapku rozšíření těch druhů dohromady, takže vidíte, že vlastně všechny, nebo každý ten druh se na té Šumavě vyskytuje, některý jsou tam častější, některý jenom jedinou lokalitou. A vlastně teď už můžu konkrétně k tomu jednomu druhu, který zastupuje skupinu 6 druhů, kdy jsme to našli opravdu jenom cíleným průzkumem té Šumavy, který jsme si tam jakoby vychodili v tom terénu. Rubus depressinervius patří do série Rádula. Zase vidíte, je to 5četný, velký ostny na plítu, velké množství stopkatých žlázek a tady jde navíc i chlupů. To je série Rádula, budu mluvit ještě pak dál, to je důležité si zapamatovat. Areál toho druhu 75 km v průměru, 40 lokalit, locus classicus u městečka nebo vesničky Bornmais. Onen svět, Martine? Je to onen svět, no, jo, onen světu. Jo, jasně, jméno. Depressinervius jsme dali proto, protože když se podíváte, tak jsou tu relativně nápadní, že má vmáčklé žilky do té listové čepele, to v tom terénu to fakt taky takhle i je vidět. Takže proto depressinervius a chmurný, jednak trošku teda, že to může evokovat ta deprese, že jo, nějakou chmurnou náladu, ale zároveň on i ten druh má jako i takovou, mně přijde temně, smutně zelenou barvu listu, jo, takže to jako tak nějak vyšlo. Dalším druhem je Rubus coronae aurea. Ten jsme vlastně objevili díky tomu spolu s Rubus
Picetikola vlastně díky tomu, že Michal Sochor paralelně v tu dobu, kdy my jsme povoli na Šumavě, tak mu běžel projekt a výzkum na celou skupinu, vlastně tu jednu z nejtěžších skupin v těch ostružníkách na sérii glandulózí, a on jel prostě přes celou Evropu a sbíral materiál a vlastně co on s ním dělal, vlastně ho testoval geneticky a vlastně přiřazoval jednotlivý typy, snažil se jednotlivý typy přiřazovat k sobě. No a my jsme ten druh, nějaký typ znali tady z okolí Zlaté Koruny, Blanského lesa, a on ho pak našel vlastně tady u Libniče, u Českých Budějovic, napsal nám tohlejte, tady ty vzorky, co jste mi poslali z Blanského lesa, mě vyšly stejný jako v té Libniči, koukněte se na to. Tak jsme se tam měli podívat, opravdu to vypadalo, že to je úplně stejný, tak jsme po tom druhu začali víc koukat. Našli jsme ho pak tady na Prachaticku, u Nových Hradů a pak vlastně přímo na Šumavě, teda tady v té vymezené části u Lipna. Takže tím se dostal i do té květeny Šumavy. Jo, druh tedy popsán z 30 lokalit, areál 51 km, loni to Martin našel až někde u Dunaje, takže dneska už ten areál je ještě jakoby větší. A locus classicus je teda ta zlatá koruna. Jo, zase ten charakter toho druhu je úplně jiný, jo, je trojlistek, prýty jsou hustě ostnité, jemnými ostny, tenkými, jehlicovitými se spoustou žlázek. Jo, typický zástupce tedy té série glandulózí. No a teďkon pryč od těch novinek, to je tak asi vlastně všechno, co se tam zásadního našlo, a mě vždycky zajímá a baví na tom hledání toho rozšíření těch druhů, ať už běžných kytek nebo těch ostružníků zvláště, protože jsou to vlastně všechno převážně nové věci. Nějak ta fytogografie, jak ty druhy rostou, jaký mají společný areály, kde všude se vyskytují. A tak jsme se pokusili teda udělat nějakou jakoby analýzu fytogeografickou, nicméně z té brzy vyšlo, že vlastně tam nic zajímavého úplně není, že 44 druhů z těch 56 tam zaznamenaných má de facto stejný areál, stejný typ areálu středoevropský, který vlastně obsahuje to, že ty druhy rostou buď to v nejbližším okolí té Šumavy, nebo případně jsou v Německu, v Polsku, v České republice a nikde moc dál ne, takže druhy spíš takovým středně velkým areálem, to jsou ty, který převažují. Dá se tam v této skupině mít taková podskupina, a to zhruba u 18 druhů, který jsou vlastně takovými endemity té oblasti. Ty vlastně opravdu zde vznikly, jo, jsou to druhy, které teda jsou přímo někde na prostředí té Šumavy, anebo trošičku někam dál unikají. Kromě této velké skupiny je tam teda ještě druhá, tak nějak západostředoevropským areálem. Tam patří tady těchto 7 druhů. Jsou to druhy, které jsou zároveň jedni z těch největších, vůbec největším areálem. Ten areál mají od Britských ostrovů až někam na Ukrajinu nebo do Rumunska. Jsou to i ty relativně nejznámější druhy, jako Rubus nescensis, Nigricans, dříve Pedemontanus, Rubus plicatus, Radula. Jo, takže tady tyhle velké druhy. Kromě toho samozřejmě druhy s tím jihosibirským nebo boreálním areálem, případně vlastně druh Rubus glandulosus, což je jakoby druh, který v sobě má ty sexuálně se rozmnožující typy série glandulózí, který je vlastně od té Arménie až po Španělsko a spíše vázený na vyšší polohy. No a kromě toho teda samozřejmě 5 splanělých druhů v celé té oblasti, nepůvodních domácích, buď to v Severní Americe, nebo jsou to kulturní taxony, nebo v případě Armeniáku teda původní v té Arménii. Takže takovým závěrem té fytogeografie je to, že ta Šumava je uprostřed většiny těch zaznamenaných druhů. Šumava určitě tvoří horskou bariéru, to bylo krásně vidět u toho Rubus bertramii, a nejen pro něj, teda, který tam dosahuje své východní hranice areálu, jako je teda jediný druh. Tady ten seznam ostružníků, to jsou druhy, které tam dosahují jižní hranice areálu, než by tam byla úplně ostrá, ale vlastně kvantita toho výskytu tam fakt končí, on trošku ještě někam jižněji jde, ale už jsou to nějaký jednotlivý výskyty bez nějakého souvislého spojení.
A vlastně třetí by byla teda skupina se severní hranici areálu, jo, který tam dosahují, to jsou tři druhy. No a to jsme se tak nějak dívali na tu Šumavu vlastně ze zhora z pohledu Evropy, teď už úplně na detail, jenom na tu vlastní Šumavu, když jsme si dali všechny ty zjištěné, vlastně to rozšíření těch ostružníků dohromady, tak se nám z toho vylouply takových 5 skupin druhů, který tvoří podobný typ areálu. Jo, je tam, teď ho trošku ukážu víc, tady třeba Rubus nescensis nigricans, phytochorotyp. To jsou druhy, které vlastně se vyskytují na té Šumavě všude, nejhojněji samozřejmě v podhůří, že, kde jsou ty podmínky nejpřívětivější, ale občas jdou i někam do vyšších poloh, buď jsou tam zanesený, nebo se tam dostali nějakým způsobem sami, ale rostou vlastně jak v Bavorsku, v Rakousku, tak v Čechách. Jo. Tady jenom podobný typ rozšíření má třeba Plantago media, nebo Asarum europeum, Evonymus europeus, no, jakož to je další křovitý teda druh. Další fytochorotyp, který mě teda se hodně líbí a má tam spoustu zástupců těch druhů s takovým typem rozšíření, že jsou prostě vázaný na ten severozápad. Jo, že to jejich rozšíření je v této části kolem Železné rudy. Tam si dáváme do souvislosti, že to je oblast, kde hodně prší, je tam to víc oceáničtější a těm druhům se tam nějakým způsobem daří výrazně víc. Zase s běžnýma nebo s jinýma druhama to má paralelu třeba s Chrysosplenium oppositifolium, Ligusticum mutelina má taktéž podobný charakter rozšíření, Orioncus trifidus, zase jsou to druhy, které jdou fakt asi za těma vyššíma srážkama. Proti tomu je vlastně opačný fytochorotyp, který teda má výskyty zejména teda v té jihovýchodní Šumavě a ve zbytku vlastně buď není, nebo je velmi vzácný. Jo. I když má třeba tady ten Rubus nortice, puntíky tady nahoře, to jsou jednotlivé lokality, ne úplně nějak bohatý, tady je velmi častý zase naopak, to je souvislý výskyt toho druhu. Zase paralela s jinýma kytkama, podobný areál, teda má Orobanche alba, Chamecitisus supinus, Cardamine trifolia. Dalším takým fytochorotypem byl Rubus dolensis a Rubus saxatilis. To jsou druhy, které jsou teda jenom v Čechách, nejsou v té bavorské straně ani rakouské straně Šumavy. Prostě nepřekonali nějakým způsobem tu bariéru té Šumavy a nejsou tam. Jo, podobně by se dalo říct, že to rozšíření má tady Inula salicina nebo Hypocheris maculata, případně Stellaria longifolia. No a pak je poslední fytochorotyp, jo, to vlastně jsou druhy, které jsou jak na tom severozápadě, tak jihovýchodě a chybí víceméně uprostřed, tam nějakým způsobem nejsou. A takováhle trojice druhů, která to vlastně takového rozšíření dosahuje, k tomu se nám nepodařilo dohledat jako nějakou paralelu jiných kytek. Tak co to jakoby všechno tak nějak znamenalo, tady ty výsledky? Vlastně je to zajímavý, když člověk porovnává tu vlastní Šumavu a její ostružníkovou flóru s jinýma pohoříma, tak to fakt vychází výjimečně. Když jsme tu přednášku měli v Praze, tak vlastně Jirka Hadinec říkal, že vlastně zná dobře Krkonoše a tam prostě taký množství ostružníků v žádném případě neroste, že to je fakt jako výjimečný počet na Šumavu, takže tam jako něco úplně jinýho, něco se tam jakoby dělo, anebo děje a stalo. To trošku pokusím se tady vysvětlit. Zajímavý, nebo nejnápadnější je to ještě u té skupiny série Radula, což je teda skupina ostružníků, která vznikla hybridizací mezi skupinou série Glandulózí a pak série Disclores. To jsou takový ty ostružníky vlastně ze spoda na rubu krásně křídově bílí. O tom ještě pak budu mluvit. Jenom tady ještě vlastně mám zase mapku z té flory Atlasu Evropy, nebo Atlas flory Evropy, u té série Radula, kdy vidíte zase zvýrazněný hotspot té skupiny, že Britské ostrovy, tady Benelux s přilehlým Německem a tady ta
oblast kolem té Šumavy. Jo, je to zase práce z roku 2010, takže dneska už by ty puntíky v případě tady z té oblasti byly ještě vlastně větší, těch druhů je tam dneska mnohem víc. Tady mám takovou mapku, kde jsem vlastně obtáhnul areály všech 14 druhů ze skupiny série Rádula, které se vyskytují v České republice a zároveň rostou i na té Šumavě. Se všimněte, že vlastně ty areály všechny vycházejí nebo jsou obsažený i na té Šumavě. Je tam prostě podezřelý nějaký schluk. Tady koukněte, když tak semka na to pak budu upozorňovat tady na Podbeskydí, že jo, tam ty ostružníky žádný jako nějak z té série Rádula nejsou. Nebo jich tam jenom pár druhů. 3 se překrývají. A tady vlastně podobná mapka, jako byla z toho Atlasu Flory Evropy, a je to teda ze Šumavy, čili frekvenční mapka. Zase krásně se ukazuje ten bohatý severozápad a na tom severozápadě je to bohatý nejen na počet druhů, ale i na kvantitu jako jedinců. Je tam, když fakt chodíte, tak těch ostružníků v tom terénu nacházíte mnohem více než v jiných oblastech té Šumavy. Jo, myslím si, že na to upozorňoval i Čelakovský, který tam byl a vlastně upozornil nějakým v těch svých pracech, asi v prodromu, že ta oblast je bohatá na ostružníky. Pak to vlastně i Franta Procházka zmiňuje v nějaké práci, že to území je nesmírně bohatý. Tak to krásně fakt vychází. Je tu vidět i to, že teda, když jsme v oblastech, kde nějaký už to trošku zasahuje do podhůří, tak tady spíše to, že to je území, není úplně vymezený přesně oreofitně nebo úplně nahoře, ale že tady ta část by asi nejspíš vůbec do Šumavy jako horského fytochoronu neměla vůbec patřit. A poněkud trošku navýšený počet druhů je i v té jihovýchodní části. Jo. Tady můžou být vlivy 2, na tom severozápadě i na tom jihovýchodě podle mě fungují Vyšebrodský průsmyk a Všerubský průsmyk, kde se tam ty druhy nějakým způsobem snaží dostat, ať už z Čech do Rakouska, nebo obráceně, jo, že tam ten tlak prostě je. No a tady mám takovou mapku, kterou jsem si vypůjčil od Michala Sochora, což je vlastně jeden z výsledků té práce, co on dělal s tou skupinou série glandulózí, s těma žlaznatýma ostružníkama, kdy on jel prostě přes celou tu Evropu a zjišťoval taky vlastně způsob rozmnožování těch ostružníků. A chtěl bych tu jako se pokusit navrhnout nějaké jako vysvětlení té bohatosti těch ostružníků z té skupiny série Rádula, a možná nejen z ní, na té Šumavě. Jo, takže žlutě jsou ostružníky, které se rozmnožují výhradně apomikticky, červeně jsou druhy rozmnožující se nebo typy výhradně sexuálně. Českou republikou prochází linie, kde se tyhle dvě skupiny potkávají. A mám tady mapku rozšíření jednoho z nejčastějšího zástupce série Discolores, Rubus bifrons, který vlastně roste velmi hojně v Předšumavě, jeden z nejhojnějších ostružníků vůbec. Jo. Hojný je tady i v tom Podbeskydí na té Moravě. A lze předpokládat, že vlastně se určitě může podílet na vzniku těch zástupců série Rádula, protože je to jako jeden z rodičů. A je tu zajímavá věc, že vlastně v této oblasti na té Šumavě máte přítomnost těch apomiktických druhů série glandulózí a zároveň je tam teda velká diverzita té skupiny série Rádula, kdežto v tom Podbeskydí tady ty apomikty vůbec nemáte. Bifrons, Rubus bifrons tam je taky stejně hojný jako tady, tak je i tady, ale jestli si vybavujete ty překryvy těch areálů z té série Rádula, tak tady vlastně žádnej ten typ ze série Rádula vlastně nevzniknul a se nevyskytuje. Jo. Takže tady je určitě může být jedním z vysvětlení bohatosti té série Rádula ta přítomnost těch apomiktických typů ze série glandulózí na té Šumavě. Já se nějakým způsobem na tom podílejí. Takhle. No a jeden z posledních slajdů, mapovali jsme hory, tak člověk jasně sleduje i výškové maximum, kam ty druhy všude lezou, takže ta Šumava je územím, kde 11 druhů dosahuje svého výškového maxima vůbec v republice a 31 druhů vlastně, nebo vůbec druhů jako celosvětového a v republice 31 druhů. Ty červeně zvýrazněný jsou zase druhy, které toho výškového maxima dosahují
v té severozápadní části Šumavy. Jo. To je vlastně v té oblasti, kde ty ostřížníky jsou nejhojnější a kde mají nějakým způsobem i dobré podmínky, daří se jim tam. A tady teda krátké shrnutí. Na Šumavě se nám podařilo zdokumentovat 60 druhů jeden hybrid, ostružníků, všechno to je zadané do databází, doloženo herváři v Českých Budějovicích, publikováno v časopisech. Taková sice známá věc, ale je občas dobrý i známé věci nějakým způsobem potvrdit. To, že většina starých záznamů jsou determinační omyly a de facto nemá cenu se s nimi skoro vůbec zabývat. Jo. Kdybyste zpracovávali území, flóru nějakého území a stáli před úkolem se nějakým způsobem zabývat starýma údajema o ostružnících, můžete to úplně vypustit, ztratíte tím maximálně nějakých 5% dát. Jo. Zbytek je fakt jako nepoužitelný. Ostružníky se nám tam ukázaly na té Šumavě jakožto významné druhy podporující regionální biodiverzitu, je tam vysoký podíl endemismu v této oblasti, nějakým způsobem tam prostě probíhá na základě nějakých okolností přírodních, za podporu možná i člověka, probíhají tam speciační procesy. Šumava je taký hotspot ostružníků vůbec a možná zejména té série Rádula. Mně se líbí na tom, že ty ostružníky, jak jsou to jakoby nově objevované druhy a není známo jejich celkové rozšíření, umí podporovat vlastně nějaké teorie o regionální fytografii, o tom, kudy ty druhy, některé druhy chodily nebo migrovaly, tak ty ostružníky vlastně jsou a dají se využít jako podporná skupina pro tady ty teorie. To určitě funguje. No a pak máme tam nějaká přání a tužby. Bylo by dobré, kdyby se teda ty ostružníky přestali vnímat jenom jako plevel, už to Martin tady nakousnul, ale je to jakési rodinné stříbro, jsou to ty endemiti, když to člověk srovná s nějakou orchidejí, která má sice na Šumavě možná 1-2 lokality z celé České republiky, ale pak areál ve zbytku Asie, tak tyhle ostružníky ty rostou jenom tam, nikde jinde nejsou, ve zbytku Asie nemají nic, jo. Takže třeba k tomu taky takhle nějak možná přistoupit. No a pak by bylo dobrý, kdyby se to teda ty data využila ke zpracování té květeny Šumavy, jo, někdy a tak to by asi bylo všechno a děkuji za pozornost a Milanovi ještě jednou teda za to, že nás do toho nakonec přemluvil, my nechtěli a Milan umí přemlouvat, tak přemluvil a bylo to fajn hrozně nakonec a dobrý a pak za to, že nám poskytli tady kolegové fotografie a všem, kdo na tom tak nějak spolupracovali. Takže díky. Tak moc děkuji za krásnou přednášku. Takovou bych řekl až jako detektivka to byla vlastně v té první části teda. Tak, diskuse. Tak Milan, tak já samozřejmě musím poděkovat, že jste to vzali, jo. Je to úžasná přednáška, byla taky nádherná a musím říct, že já obdivuji, jak se to mohli stihnout, jo, protože že jo, mně to opravdu jde hrozně pomalu a vy jste za tu dobu udělali strašný práce a jako říkám, nechápu, jak jste na to vzali tolik času. Měl bych 2 dotazy. Jednak teda k té diverzitě na tom severozápadě a jihovýchodě. Mně přijde, jestli se to nemůže lišit ta příčina. Na tom severozápadě, jestli to nemůže být to oceánický klima, protože že jo, jak jsme byli letos ve Skotsku a vůbec, když člověk přijede na ten severozápad, tak tam je to fakt masivní. Zatímco ten jihovýchod je spíš teplej, takže tam může platit to, že teoreticky to neplatí už do toho orofitika, protože ta svatotomášská ornatina je jako jiná. Takže jestli se to nemůže fakt lišit teda těma klimatickými příčinama. To je jedna věc. A druhá věc, to, jak říkal Martin, že vlastně nemají ty ostružníky obdobu, tak mně přijde, že růže jsou v podstatě taky dost podobné. Oni v podstatě taky udělají ten první plít, který pak jako kvete, asi vydrží díl. Já nevím, jestli důsledně ty ostružníky opravdu po tom druhém roce odumřou nebo ne. A u těch růží, že jo, když do nich moc nesekáte, tak oni pak jako se větví dál, ale jakoby ten mechanismus mi tam přijde dost podobný. Jo, no, tak hele, určitě ten severozápad jsou ty srážky, jo, to je hrozně ta oceánický klima, který tam je výraznější.
prostě tak já nevím, že jo, ono možná na absolutní mrazy to tam je podobný, nebo jestli je tam víc sněhu, nebo tak, jestli prostě ten průběh zimy může být možná jiný, protože to předpokládám, že těm ostružníkům může vadit, když jako moc mrzne nějak. Nebo... No, když tam budou pod sněhem zase, že jo, nevím, no, jo, to takhle... Tak oni tam jsou i ty nízký, že jo, oni tam nejsou jen ty Jasně, vysoký. no. No, Jo, určitě to klima, jo, to srážky tam určitě fungují v tomhle tom. Ten jihovýchod, jo, tam je, já si myslím, že na tom jihovýchodě je to tím hlavně vyšebrodský průsmyk, který fakt ty 3 druhy, co tam byly jmenovaný, zejména ten Rubus sylvanortice, ten, když se podíváte na celkový areál toho druhu, tak vytváří úplně přesýpací hodiny. On je od té Šumavy až na Českomoravskou vrchovinu k Jindřichova Hradci, takhle šipku dělá k vyššímu Brodu a za Studánkama prostě se takhle rozšiřuje vlastně k Pasovu a k Pregártnu a do Lince. Takže tam je to úplně krásně. Sylvanortice, jo, takhle. Podobně to má ten Rubus clatensis taky, jo, ten jde prostě ze zhora a tam vlastně vychází. Jo. Takže tam se potkávají nějaký tyhle typy a zasáhli ho i na tu Šumavu, tak se tam jakoby navýšili tu druhovou diverzitost. Jo, a určitě tam ten jako nějaké podmínky oceánické tam v této oblasti nějak moc nejsou, že jo, to jako ne. No. Ale to krásně ukazuje, jak to území je opravdu zajímavý z toho historického vývoje, že prostě ty oblasti teda, kde že se dalo nějak kolem té Šumavy migrovat, tak ty jsou hrozně zajímavý z pohledu fytogeografie. No. No ono ještě do toho mohlo vstoupit to, že vlastně na tom severozápadě jsou ty apomiktický zástupci série glandulózí a na té jihovýchodě chybějí. Ty žlutý tečky tady nejsou. A tyhle zřejmě generují vlastně interakcí s jinýma ostružníkama, s tím Rubus bifrons zejména, právě tu diverzitu. Jo. Ale proč ty apomikti nejsou tady v tom Rakousku? Jo, a oni nejsou ani tady. Jo. Tady vlastně žádný ostružníky, tady je spoustu rádul, ale těch singulárních typů, které opakovaně vznikají, ale nevytvoří to ten stabilizovaný druh, podobně jako v těch Beskydech. Jo. Tady taky to tam se neděje, takže to jsou taky paralely. Takže tam ještě do toho může vstoupit tahle věc. Jo. Takže těžko říct. A ty růží teda? Je to o tolik jiný? No ne. Růže normálně jako trvalý jako keř. Že udělá ten první výhon, že jednoletý asi a pak teprve začínají kvést. To jo. Jsou takový odolnější, že jo? No. Prostě nevodou. Já myslím, že v extrému jsou schopni ty ostružníky, já to teda nikdy neviděl, jo, jako já jsem vlastně nikdy neviděl 3. rokem kvíz 1 větev ostružníků, jo, to fakt odumře. Ale přežívá, ne? Ne, opravdu odumře. Rozvětvený porosty. Ale asi 90, řekl bych, teda podle mých zkušeností 99, ale v literatuře je, že třeba vydrží v extrému až 5 let. Ale já měl pocit, že některý ty jako hodně rozvětvený takový ty... Ne. Já jsem to viděl u Rubus armeniacus. 3 roky stará, nebo 2 roky stará větev, která vykvetla vlastně jako po druhý vykvetla. Jo. Dobrý, ale jenom jednou jsem to ale viděl. vlastně i to dřevo, že jo, vlastně si vem, jak vypadá dřevo růže, opravdu dřevina, jako tam nepochybuješ. A u ostružníku člověk si říká... Tak ono, já nevím, jestli některý jestli jsou takhle tvrdý, všechny ty druhy, některé ty skupiny těch růží, já nevím, jak vypadá třeba arvensis, tam mi přijde taková, že dělá ty dlouhý plazivý a přitom jako ty starý větve tam úplně nejsou, jo, jako od kaníny tam, jo, tam to pak naroste do No rozhodně do jsou kmene. těm Rubusům nejblíž, to jako souhlasím. Děkuju. Jo, tak já mám 2 dotazy, tak jako vlastně na každýho jeden. Jo, začneme tímhle, když už to tady je. Že to, co jste říkali, jak to generuje ty nový typy, jako, jak si to člověk má představit, nebo jestli máte jako nějakou teorii, jako, že jo, první věc, kterou vlastně já nevím, ten bifrons je sexuál nebo je apomikt? Je apomikt. Fakt, no jasně, skoro jako všechny, že jo. No jasně, čili jaká je jako představa, proč v místě, kde se potkávají 2 nebo prostě apomiktický typy, se generují nový apomikti a proč se to neděje tam, kde se potkává apomikt se sexuálem. Prostý jako biolog by to čekal přesně naopak, že jo? Jo, že prostě ten sexuální druh prostě bude mít tendenci se víc jako křížit a tak. A jakou máte představu o tom mechanismu, co se tam vlastně jako děje, co je zatím, jo? A možná to nikdo neví, ale jako... Někdo to neví s jistotou, ale vlastně člověk by si řekl, že to je tak, že prostě, když sečteš sexuála a apomikta, tak ten sexuál může naředit ty geny apomikse a nevytvořit prostě apomikta. Jo, a když se potká apomik s apomiktem a skříží se, protože jeden z nich je fakultativně apomiktický, což je ten bifrons,
tak prostě vznikne apomykt. Jo? Tohle se by mohlo být banální jako vysvětlení, který nemá žádnou podporu, ale jako napadá mě to a odpovídá to té situaci, jo, jak v těch Beskydech, tak tady v té oblasti a vlastně i tady. No jasně, ale těch míst, kde se ten bifrons potkává, prostě jako kdekoliv mimo to červený, No. by se to mělo dít taky, ne? Teoreticky, akorát se to tam neděje. Jo, prostě, no tak žlutých apomyktů prostě máš po celých Čechách. Jasně, ale tam zase není tak hojný třeba ten bifrons, jo? Jo, protože jestli Petr tam má někde tu... No tam měl někde. Jo, že podívej se, jo. No tak a jo, takhle. To krásně koresponduje, jo. A v tom pruhu takhle třeba ku Praze prostě, tam je to taky, nebo... Já to jako nespochybním, mě jenom jako zajímá, o co jako jde, jo, prostě, jako máte představu, co se tam děje, protože je to jako neintuitivně divný, což může být jako pravda, jo, ale... Jako on třeba opravdu ten bifront je tady opravdu u nás hojný, jo, tady odtaď na sever už toho bifrontu tolik zase není, jo, my tady nevidíme tu kvantitu, že jo, toho výskytu, jo, bifront je jeden z nejčastějších ostružníků před Šumaví, jo. Může to být tak, no ale nevím, Kouťo, to je celý... A v té genetice, jako to máte třeba od toho Michala potvrzený, že prostě bifront je jeden z rodičů tady těch věcí. Jo, to se ví. To se ví. No, jako ne z těch konkrétně z Šumavy, jo, ale na nějaký, třeba u Rubu, jo, i z Šumavy, Rubu z Vatavenzy třeba byl takhle studovaný. To jako potvrzení je. No je to jako zajímavý, no. Tak to jako... Jo, zajímavý je teda, mě přijde tohle teda úžasný, no. Se tady potkali takovýhle dvě věci. No ne, to, že jako to rozšíření těch sexuálů a pomyktů, to je jako druhá věc, která je na tom zajímavá, o tom jste nemluvili. Jo. No, a co je teda taky jako otázka a rébus, že takhle podobně fungují pampelišky. Jo, že vlastně tady na jihu je hrozně sexu, jakoby, a je tam málo těch stabilizovaných, tady to jako nějak přibývá, a na severu zase ne, jako, takže tam něco tady klenz jako mezi Alpama a tou Šumavou se stalo. Ne? A podobně vlastně to i s hlohama. Jo? Třeba hlohy apomyktický jsou hojný prostě v severní části Šumavy a my jsme teďka jezdili tady v té oblasti loni a tam je hrozně moc sexu. Jo? No tak to jde třeba kolem toho Dunaje, ne? Někde jako z toho zbytku Evropy. Asi to tam nějak jako proniká. No. Hele, a pak teda, jestli můžeme jako druhý dotaz úplně jako na ten začátku, jak si jako vzal takovou tu mapku jako diverzity ostružníků, jak nějak celosvětovou. Jo, tohle. Hele, to je jako samozřejmě hrozně zajímavý a zase, jo, člověk si říká, nakolik to má nějaký příčiny, já nevím, klimatický, jo, nebo prostě rozšíření těch typů, jo, kde se potkávají ty podrody, já nevím, a nakolik je to mapa rozšíření batologů, který to poznávají, ty druhy. Jo, čili jako myslíte si, že to není čistě mapa rozšíření batologů, že zatím jsou nějaký příčiny, a pokud jsou, tak jaký? Jo? Tak jako asi se objeví třeba, tady bude taky třeba hotspot, jo. No, to se už ví, že tady to jako nikdo nespracovával pořádně, jo. To je asi další hotspot, ale jinak ty hotspoty by se asi nezměnily, no. No a třeba možná, a tady možná, že jo, samozřejmě to není tak podrobně zpracované jak v Evropě, jo. Tady ta diverzita možná bude větší. No tak jako západ Severní Ameriky třeba, jako tam... Ale tam jsem i byl a tam nejsou. Tam nejsou. Naše evropský invazní, jako. No já vím, že je úzký, no ale... Jo. Já jsem tady to jsem jako projel celý, jo, a tady kolem ostružníky tam je Laciniatus armeniacus, teda. Ale pár jako samozřejmě domácích. V obrovském množství, jak tam hodně prší, tak to tam vytváří neproniknutelný porosty. Tam se z lesa, když vlezete do lesa někde, tak z lesa nejde vylízt jinou cestou, než jste vlezli, protože tam je armeniacus podél lesa, to je fakt jako brutální invazní rostlina, že... No dobře, a myslíš si teda, že to fakt má nějakou, já nevím, prostě příčinu, že se tam potkávají ty různý typy, které se můžou křížit. No ne tam, kde jsou ty hotspoty, jo, jestli jsou prostě jako v něčem specifický, jo. Vývojový centrum údajně tady, rodu, jako jo. Co se stalo tady, tak to víš, no. Jo, tady kolem vývojový centrum, ale podrody tam podrod rubus je, myslím, v Číně zastoupený jedním rubusem a teď nevím, jestli je domácí. Jo, tady jsou úplně jiný skupiny, tady je takový ty rubusy z toho okruhu maliníku, že jo, tomu se říká Ideobatus, anebo rubus, ten druhý je Malachobatus, jo, to jsou taky polyploidí, ale nevím, jestli jsou apomyktický teda, jo. A takže vlastně nevím, no, jak to je.
Ale jinak tohle to spolu úzce souvisí, dokonce je teorie, že takový ten vzpřímený ostružníky, jo, podle těch haplotypů přišli z Ameriky. Jo, že nějakým způsobem se dostali do Evropy, že vývojový centrum toho podrodu rubus tady je zřejmě Amerika, jo, původně úplně. Ale jako taky se to neví, je to zamlžený prostě, ale i protože ho nenašli, oni vlastně ten haplotyp, jo, chloroplastový, nenašli nikde v živoucím jako ostružníku v Evropě, což jako neznamená, že někde není, protože ta Evropa není úplně prozkoumaná. A naopak právě spoustu těch haplotypů hodně blízkých jsou ty ostružníky z té Severní Ameriky. No. Ale podrobnosti Koutě o tom nevím. Tak jo, díky. Tak další dotazy. Filip. Já mám otázku jako k té ekologii těch ostružníků, že, a takový ten koncept ten holandský koncept, že ten ostružník je vlastně ten indikátor toho hezkého temperátního lesa. Máte pocit, když jste chodili po té boreální Šumavě, že jsou nějaký druhy, které jsou vázané naopak na ten boreální les, na tu tajgu nebo na ten prostě jako smrčák, nebo jsou to všechno v podstatě nějaké jako výsadky spíš toho temperátního lesa, takhle jako ekologicky pozorováním? Jsou to výsadky, no, jsou to fakt kytky těch nižších lesů a na té Šumavě vyznívají. Jo, takže je to tak, jak říkáš. No. Jo, takže endemismus není daný tím, že by se tam nějaká speciace prostě byla souvisela s tím, že třeba kolonizují ten boreál. Takže díky. Tak jo, další dotazy. Tak Radim. Já bych se zeptal na ostružníky Discolores, jak jsou na Šumavě hojný versus třeba to pošumaví a Čechy. Já se domnívám, že asi to jsou takové teplomilné kytky, že asi jich nebude tolik druhů na Šumavě. No. Jo, jak říkáš, nejhojnějším zástupcem se Discolores je tam ten rubus bifrons, který tam jako je nejčastější a občas je zavlečený nebo se dostane i do těch vyšších poloh. My jsme to našli někde až na Bučině, jo, na Bučině třeba, jo, a to jsou fakt skomírající keř nějaký. No, tak jo, asi jo, podél cesty, jo, ale tak u těch ostružníků asi je vlastně jakýkoliv výskyt je nějakým způsobem zavlečený, že jo, nebo nějak se tam dostal, jestli se semenem, nebo ho tam odvezlo auto nějaký, jo, to těžko říct. Nebo ten, jo. Válkový výsadek. No, no. Ano, přesně, no, jo. Jo, to je. A ty ostatní druhy ostružníků z série Discolores jsou tam, ty jsou úplně vzácné, jsou všechno jako víceméně výstřelky z toho předšumaví, kde jsou hojnější do té Šumavy. Jo, to jsou ojedinělosti, jo, to dohromady bude nějakých 10 lokalit těch ostatních ostružníků, co na té Šumavě jsou. Jo, takže rozhodně jsou to teplomilné druhy, které občas jsou proniknutí do té Šumavy. Jo. A kdyby jsme to ještě vymezili to území jako striktně oreofitně, tak tam nebude asi žádnej, kromě toho bifrons nakonec. Jo. Fakt je to všechno v podhůří. Jo, centrum rozšíření těch Discolores opravdu je podhůří Šumavy. Jo. Na Šumavu nepatří. Nepatří vyloženě. Jo. Tak jo, další dotaz nějaký. Máte nějaký nový druh zase pro Šumavu, ještě, který ještě nebyl v tom Presleyovém článku? Máme, no. Bohužel máme. Já jsem zpracovával herbář po panu Žílovi, který jsem měl samozřejmě k dispozici během sepisování tohoto článku. A našel jsem tam výskyt Rubus scisoides, což je takový ten západoevropský druh, takový brácha od Rubus nescensis, od přední výtoně, krásný doklad, jednoznačný. Ale dokonce jsem ten herbář procházel za jiným účelem jako během toho sepisování toho článku, ale prostě jsem se nepodíval, odkud ta lokalita je. Prostě. Jsme ho tam složitě dementovali z toho území, že jo? Protože tam jsou historický nějaký údaje, které jsme našli položky. Ověřovali jsme lokality. Ověřovali jsme. Není to ono a pak teda se tam nakonec tam je. Tak tam roste prostě, no. Je to na silnici mezi Lipnem a přední Výtoní a dokonce to vidět i z toho Street View. No, protože jo, on, jak je to ten nescensis zmenšený, to je nescensis, který nedělá tyhle oblouky a dělá takovýhle, že jo? Tak taková jako miniatura toho nescensis, tak je to poznat i z toho Street View. Ale tak pojedeme tam, podíváme se na to samozřejmě, jo? Já takhle hledám jí-mailí podle mapy.com. Fakt, jo? No, to jde.
No a my jsme, když jsme tam jeli, my jsme tam jeli na té koloběžce, ne, tak samozřejmě jsme jeli po té cyklostezce, že jo. No. Jakou jste používali tu koloběžku? Já jsem o toho chvíli taky uvažoval, ale pak jsem měl pocit, že některé ty cesty jsou tak rozbitý, že na to s těma malejma kolečkama, jak se dá do baťohu, to už není, takže většinou chodím pěšky. Ale tak takovýhle kolečka nafukovací Alča má koloběžku, normálně jsem ji vzal do vlaku a jako dopravní prostředek jsem ji psal i na cesták a měl jsem strach, že jako budu potahovaný, že si jezdím prostě kolem Lipna, jsem to využíval nejčastěji, že si jezdím jako koloběžkou kolem Lipna. Využíval jsem i přívozy, ale ředitel to vždycky bez mrknutí oka podepsal. Asi to nečte. Asi to nečte. Je to nahraný teď všechno. Ne, no já jsem tam měl ty normální jízdenky a přívoz, že jo, takže jsem normálně jako jel hromadnou dopravu. Ale jestli neměl náklady na koloběžku, tak ne, by to neměl, úřad měl zkousnout, že jo? Není elektrická, ne. Jo, jako možná to nevyznělo, že ty rubusy na té Šumavě vlastně jako nerostou, jo? Že to bylo opravdu, je to za hranicema jejich optima ekologického, takže skutečně jsme se museli, aby jsme to prozkoumali, jo? Aby to nebylo marný, protože když jdete autem, si to nevšimnete, že jo, to člověk nevidí, tak jsme skutečně museli to nějak jako urychlit, tak jsme používali tyhle vehikly. Jo, ale některý druhy jsme vysloveně taky objevili, takže jsme šli vandrem přes celou Šumavu a všimli jsme si to prostě během těch 4denní jako expedice vlastně, že se ten druh jako opakuje a našli jsme ho. Jo. Takže byly dvě možnosti, buď pomalá pěšky, anebo to urychlit tím způsobem. No. Ale spoustu lokalit nám dodal, že jo, tady David, Typy a ta Jana, že jo, a Koti hodně lokalit dodal, takže i díky těm nálezům jsme tam našli tyhle věci. No. Takže Milane, jak se ptal, jak to mohli stihnout, tak protože jezdili na koloběžce. A to ještě musím říct, co se omlouvám teda, protože jsem ten herbářový botanik. 8 typů jsme našli jmen obskurních, zapomenutých, jo. 8, to jsem vám tam říkal. V literatuře, no. V literatuře, ale nám se podařilo, každý ten typ je v jiným herbáři a nám se ty typy všechny podařily najít. Prostě ty instituce fungujou. Linecký herbář, pražský herbář, prostě pražský herbáře, herbář v Petrohradě. Jo, prostě neuvěřitelný. I v Petrohradě to funguje. Dokonce i v Petrohradě. Jo, takže prostě napsali jsme, požádali, měli. Fakt neuvěřitelný. No a celý, Milane, proč jsme to mohli taky stihnout, je to, že to je dneska všechno elektronicky. Jo. Ta literatura. Jo, a i ty herbáře, to je stejný. Jo. Kdyby to nebylo naskenovaný, tak to děláme celý život. Jo. To prostě jako jasný, ale dneska to je fakt jako úplně skvělý. To člověk sedne a má položku z Petrohradu. Že jo. Jako to je fakt neuvěřitelný. Jo. No, mají to jednou publikovaný, tak je to na internetu. No. Já jsem s nima nekomunikoval. Teda. Mhm. Jo, David? Na červený seznam. Dělali byste tam nějaký změny teďko, nebo tak, jak je to nastavený v červeném seznamu, ty kategorie, že by to zůstalo, jak je? V červeném seznamu Šumavy? Šumavy. Já už teď nevím. Asi ne. Tam, ono to je celkem to navázalo rychle na ten projekt, takže tam asi žádný změny. Asi. A já myslím, že tam ani nejsou, ne? V červeném seznamu Šumavy. Ne, dávali jsme tam ty endemity. Jo, možná ty endemity. Akorát tam bylo prostě to nastavení, že jsem chtěl, aby tam nebyly ty, které tam jsou ochrany. Takže ty jsou tam jakoby podhodnocený v tom seznamu na rozdíl třeba od těch alternativ. Ale jsou tam. Jo, a já vlastně mě ještě napadá, že bych se rád vrátil k tomu, jak jsem říkal, že ty ochranáři jako to vnímají negativně. Jo. To není výzva k tomu naše, že bychom chtěli je chránit, jako se chrání jiné rostliny, ale prostě, aby to ty lidi v té hlavě jako měli, že prostě někdy stojí před rozhodnutím, jestli jako zastavět tohle křoví, anebo tohle zoraný pole, jo, anebo prostě povolit někde nějaký vystříkávání okrajů cest. Jo, ono to je všechno o míře, jo. Jako, jak víte, jak běžně dřív byly prostě hořečky rozšířený a nikdo potom skoro ani neštěk, jo, tak to může být jako do budoucna s těma rubusama, když se intenzivní obospodařování krajiny, jo, třeba jako je v Bavorsku, nebo invaze se zhorší, tak dokonce i ty ostružníky můžou být ohrožený, jo, a to souvisí s používáním chemie, že jo, v lesích třeba, anebo i ta invaze netýkavky hlaznatý, to jsme viděli v Bavorsku, jo, v okolí
Traunsteinu, ne toho rakouského, ale toho bavorského, tam skutečně ostružníky byly přerostlí a vytlačený prostě invazí týhlenství netýkavky. Ty porosty v těch smrčinách jsou tak hustý, že ani ten rubus to není schopen zvládnout, prostě ho to zastíní. Jo, a minimálně vypadá, že je neduživý, jestli to přežije, nevíme samozřejmě, ale prostě tam ty ostružníky jsou dokonce ohrožený i tou invazí, což jako mě samotného překvapilo. No. Hele, ještě se mě napadlo, nesouvisí ta vyšší míra sexu u těch rubusů, co jste ještě říkali, hlohy, pampelišky mezi těma Alpama a Českým masivem nějak s tím koridorem, který tam byl nezaledněný, mezi tím jako chladnějším Českým masivem s nějakou tou spíš jako tundrou na těch horách a těma ledovcema v Alpách, že tam něco prostě i v tom glaciálu prostě fungovalo jinak než v těch horských vrchovinných oblastech. Já vůbec nevím, no. Nevím. Nevíme. Nenapadá vás něco. Mě to nenapadá, proč je to tak. Napadá, že tam prostě byly ty původní typy, který třeba diploidí v případě těch pampelišek, že jo, asi, který do toho můžou zasáhnout. A ty tam asi byly. Jo, takže jako apomikti, že jsou odvozený a... Třeba tady v odsadě to blíž, než potom ta severozápadní strana tí Šumavy. No, je to jako otevřený do té Panonie, kde mohli někde tam na tom kraji, nebo v těch, jako v alpském předhůří být a spíš se dostanou z tohohle směru, než od severu, že jo. Tak oni ty Alpy tam jsou nejblíž, jo, k tomu, protože pak se otáčejí takhle a tam ta čas je jiná. Jana? Jo, všechno Mila, ne? Jo. No, já se chci zeptat, když si představím gradient biotopů od těch člověkem hodně ovlivněných až po ty jakoby původní lesy třeba, který na té Šumavě pořád jako jsou zachovaný, byť v nějakých fragmentech, tak jak si to rozumí s těma ostružníkama, jako kde mají to těžiště výskytu, třeba zrovna ty zajímavější s tím menším areálem, jak jste o nich mluvili dneska? Tak současné rozšíření těch ostružníků je asi to gro je v nějakých těch antropogenních stanovištích, jo, okraje silnic, někde za vsí, to je nejčastější, ale já si myslím, že v krajině nezasažený člověkem ty ostružníky fungovaly po nějakých gepech, po nějakých disturbancích, prostě udělal se někde, spadl strom, udělalo se světlo, že jo, tak pták tam prostě zanese semeno a ten ostružník rost dokať zase ta díra nezarostla. Jo, takže jde v té Šumavě najít jak tady ty typy antropogenní podél cest, že jo, tak pak prostě místa, kde to je v nějakém lese, uprostřed lesa, klidně na nějaký pasece, ať je velká nebo malá, tak tam prostě ten ostružník taky je. Jo. No rozhodně to rozšíření těch ostružníků je podpořeno na Šumavě jako člověkem, to je jako jasný. Jo, ta Šumava je opravdu, tam asi není jako sporu o tom, že to tam je jako druhotný, jo, ale prostě to předšumaví mohlo fungovat jako opravdu ty pasekový nebo ty gepový druhy, to mohlo v minulosti normálně fungovat, no akorát dneska oni samozřejmě využívají zase ty cesty anebo ty kulturní lesy, no, ale proč by to nebyly druhy z pasek a nějakých světlin, no? K tomu napadá, jestli by to nemohlo být i teda s vodama, jo? Když ještě nebyly teda ty nivy nějak zahliněný, tak třeba jako tam by asi potenciál taky byl, že kolem těch potoků, jestli to takhle rostou, nebo je už tam na ně moc mokro. Není. Ne, není určitě, to, jakmile má světlo, že jo, a kde zakořenit, tak on tam vyroste ten ostružník, no. Třeba série glandulózí jako konkrétně úplně běžně roste takhle v těch nivách, těch horských potoků a tam není jako, tam je ani nenapadlo, že by nebyly doma, jo, třeba ta série glandulózí nebo ten Rubus pedemontanus, to si myslím, že je přirozená složka té šumavské flory, opravdu té horský, jo. Ale u těch teplomilnějších je jasný, že jsou tam jenom zavlečený člověkem nebo v souvislosti s činností člověka, to je jako jasný. A nějaký skalní výchozy, nebo něco takového, protože občas to jako je, že jo? A tam by mohly být i ty teplomilný, ne? Jo, mohly, no. Jo, třeba v Blanském lese to roste normálně na ptačí stěně, že jo, jsou jo, jako součástí těch hezkých lesů, že jo, jako Bučin konkrétně teda, tak jsou tam i na těch skalách, jo, takže. Zase ve chvíli, když jsme, že jo, mapovali květenu floru Žofínského pralesa, tak tam rod Rubus vůbec jsme neměli, že jo, jakmile přišel Kiril, že jo, tak pár let na to, tam je to jeden ostružník za druhým. Jo, a tam prostě, jo, no tam asi 3-4 druhy už jsou tam jako, jo, přímo v pralese. Takže jako jiný než glandulózy.
No jasně, kluzí tam je, plikátus, nový, jo. co jsme neměli tam. Co jsme neměli, my jsme tam neměli žádné, možná glanduloid tam někde byl u potoka, jo, ale nebylo, takže to, jakmile se to otevřelo, jo, a přitom to okolí toho žofínského prdla se není nějak jako antropogenně ovlivněný, že jo, nějak výrazně, že by tam byly nějaký velký porosty těch ostružníků, že jo, to jako není, takže a přesto se tam prostě dostali hned, jakmile se uvolnil prostor. Mně ještě napadla památná exkurze Martine s Kotím na západní Šumavu, jistě si na ní pamatuješ. Jsem si vzpomněl nějak, když jsme tam takhle šli někde, tak tam byly takový... Razítko, ne. Co? Nic. Tam byly takový jako výběrný lesy až, bučiny zjedlí se smrkem a byly strašně podrostlý rubusama. Tak bych se chtěl zeptat, jestli třeba i tenhleta jako velká kvantita těch ostruženíků nemůže souviset s tím způsobem hospodaření v tom lese. Že třeba, dotaz zní, jestli i na české straně, kde se tohle výběrné hospodaření nedělá, tak jestli na té severozápadní Šumavě je tolik ostruženíků těch lesních, jako bylo v tom Bavorsku, mám takovou nějaký prazážitek. Ale nevím, no. Je pravda, že jich tam bylo hodně, no, v tom Bavorsku, ale že to s tím může souviset, ale nedokážu na to říct nic. Vlastně. Zase tam nejsou v tom srážky taky, jak ta bavorská strana je víc návětrná. Ale... Myslím, že od nějakého královského hvozdu se to asi moc neliší, že jo? No, to ne. Nebo, no. Mě by třeba taky zajímalo, jak to bylo v Pleistocenu, že no, předchozím interglaciálu, jestli ty ostružníky byly taky tak diverzifikovaný, nebo skutečně to vzniklo až teď. Jo. To by bylo zajímavé zodpovědět. Jako, to samozřejmě podle těch semínek nikdo nepozná, že jo, co se dochovali. Ale jak je možné, že to bouchlo vlastně ta diverzita až nebo možná až v tom posledním. Tak to ale nikdo neví, ne? Neví, jak to no. vypadalo. A že to zaniklo, že to vymrzlo. Je to možné. No. Jako něco ne, některé skupiny jsou jasný, třeba když je v tom ten Rubus caesius, tak asi těžko jako takový ty ostružníky, co rostou mimo les, tak ty jsou asi zjevně podpořený člověkem, ale ty skupiny lesní, tak ty si myslím, že asi mohly být i v těch starších obdobích. Tak oni ty mimoles mohly být někde na nějakých pasených vnivách řek, pasených místech, shromaždištích, ne dřeva, ale zvěře a tak. A který ostružníky jsou nejchutnější? Tak konečně nějaký praktický dotaz. Ty co? Z těch na Šumavě, jo? Maliník. Ne, dobře, Rubus bifrons, Rubus plicatus, doporučuju. Ne. Je třeba sbírat, Milane, osvětlený keř. Ne, opravdu, ty jsou dobrý. Ale tento dotaz bych směřoval do Hornického muzea v Příbrami, kde se na to specializuje Linda Trunečková. Všeho druhu, nejenom ostružení. No, ale a ten kluzí se taky dá docela jíst. Ale každý. Jednoznačně nejchutnější z té třeboňské pustiny batologický je kluzí nejchutnější, ale nejhůř se sbírá. A proč? No, protože když dělá ten porost, jak se do něj vleze. Je trnitej. Vlastně i Dolnensis je docela dobrý, ale ten se málo kdy povede. Rubus dolnensis, výborný druh. Tak ty mikrofony trošku... No, jako Nemá do vyvinutí. Je to tak, no, málo kdy má hezký plody, ale když je má hezký, tak jsou dobrý. Dolnensis. A to, co jsme jmenovali vlastně, a tak Nesensis je taky vlastně dobrý. Ty, co jsou ty hojní ostružníky, jsou vlastně dobrý. Když to uzraje pěkně, není to poškozený a ožraný myšicema a mouchama, tak je dobrý každý. Jo. Michal Sochor na tom dělal i nějaký výzkum a vyšlo mu, že ty naše druhy jsou kyselejší ve srovnání s těma severoamerickýma, který se pěstujou, ale říkal, že osobně mu ty severoamerický nechutnají, protože jsou tak sladký. No. Mně to taky přijde, že ty pěstovaný nejsou tak dobrý, jak ty naše. Ale...
A diverzita pěstovaných ostružníků je úplně neprozkoumaná. Jo? Pěstují se ostružníky, který nemají botanický jména, jsou to zřejmě kříženci bez jmén, ale bohužel teda taky už splaňujou, takže stejně se jako botanici k tomu jednou bude muset nějak postavit a zjistit, o co jde. Dobře, tak ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Olčo, chceš ještě? Ne, už nic. Tak dobře, tak já vám ještě jednou poděkuju, kluci, a příští naše setkání bude z 14. března, kdy budeme mít v 9:30 výroční členskou schůzi jihočeské pobočky a zhruba ve 10:45 nás čeká přednáška Martina Pracha o modřínu a jeho původnosti, nepůvodnosti a genetice ve střední Evropě. A příští týden v sobotu, nezapomeňte, kdo máte chuť si zapracovat, tak příští týden v sobotu v 9 hodin je Kozí vršek. Tak jo, tak děkuju a mějte se. Nashledanou.